Jo, jurist mi pas ten rohlíček. Já vím to, pak nevím, či mám teď znát, jo. Mám. Ahoj. Učitel mi je nějaký dnár a starší od učitele Lanc. Super, pama grá. Ajde. Dobrý den. Dobrý den. Čak hosta? Dva čokoládná rohlíčka, prosím. A postavte to hry dům? Já. Co mu trénu, tak takový přidám. Kvaň zdej. Nevím, dej, poglívám, mám bučky na tlech. Evo ga. A bo to se punci? Ja. Ja. 2 eura, prosím. O, hvala, lep dan. Sej to ne moraš verjeti. Barabe male!